Ty vole, už mám plnou botu sněhu. 2, take 1. Mohli jsme pro vás natočit test nějakého hezkého sportovního auta, ale příroda řekla ne. Před 3 týdny začalo sněžit a pořád padá a padá a padá. No a jediné auto, které můžete v takovém počasí pořádně vyzkoušet, je nějaké SUVčko. Vzhledem k tomu, že Suzuki Grand Vitara nedávno prošla faceliftem a dostala nové motory, vyzkoušíme právě tohoto Japonce. Kdybych měl z celé té dlouhé řady automobilů kategorie SUV ukázat na jeden, který ve mně nejvíce evokuje drsného chlápka v pohorkách, ukážu na Grand Vitaru. Tenhle Japonec nikdy nemiloval ruch velkoměsta a vyhledával spíše klidnější lokality. Nezalekl se však ani míst, kam nevede zpevněná silnice a civilizace dokonce nezanechala stopy ani formou kanalizace nebo elektrické energie. Ať už předchozí či současná generace Suzuki Grand Vitara se zkrátka vždycky dobře cítila v terénu, což se v situaci neustálého přívalu nového sněhu velmi hodí. Tento test faceliftované Grand Vitary s novým zážihovým čtyřválcem 2,4 litru a pořádným zimním obutím se zkrátka celý odehraje ve sněhu. Takže začínáme na zasněžené polní cestě, která samozřejmě není vidět, no ale my víme, že tady by někde měla být. Pro jistotu jsem uzavřel mezinápravový diferenciál, abychom se nedostali do potíží. No a vypadá to, že nám to bude bez problémů stačit. A teď nás čeká první překážka, pěkně pomalu, abychom něco neurazili. Bez problémů, jedeme dál. Zasněžená polní cesta se změnila v zaváté pole. Zatím stále jedeme pouze s uzavřeným mezinápravovým diferenciálem a vypadá to, že redukci nebudeme vůbec potřebovat. Když to vidím kolem, tak si fakt nemůžu pomoct. Interiéry automobilů Suzuki splňovaly vždy nároky na funkčnost a ergonomii. O nějakých sexy tvarech a špičkových materiálech však nemohla být řeč. Suzuki byla v tomto směru jenom další japonská značka zamilovaná do tvrdých šedivých plastů a stejně zabarvených sedadel i polstrování. Tohle se s novou generací auta a nedávným faceliftem hodně změnilo. Tlačítka, dekory, slícování, to všechno odpovídá evropskému standardu. Měkčené materiály sice Suzuki stále moc nevoní, ale i díky příjemným a hezkým sedačkám nebo povedenému volantu to vůbec nevadí. Jízdu po polní cestě i zasněženém poli jsme bez problémů zvládli. Tak si dáme nějaký kopeček, co říkáte. Ale tady už nebudu pokoušet štěstí a zapojím do hry i redukční převodovku. Takže pěkně šlápnout na spojkový a brzdový pedál současně, zapnout redukci. No a můžeme vyrazit. Upřímně řečeno, měl jsem trochu strach, že se na kopec nemůžu vyškrábat, ale díky redukční převodovce to snad zvládnu.
Tak tady to vypadá docela drsně, ale uvidíme, snad to zvládneme. A jsme nahoře, super! Grand Vitaře vám se sjížděním kopce nepomůže žádný moderní elektronický pomocník. Od toho je tady hezky redukční převodovka. To znamená také, že rychlost sjíždění určujete pouze plynovým pedálem. Facelift přinesl kromě drobných retuší exteriéru a interiéru rovněž dvojici nových zážihových motorů. 4válec 2,4 litru a 6válec 3,2 litru. Testovanou Vitaru poháněl 4válec 2,4 litru s variabilním časováním ventilů, maximálním výkonem 124 kW a točivým momentem 227 Nm. Výkon i točivý moment bohatě dostačují na svižnou jízdu na běžných silnicích i dálnici. Problémy nenastanou ani v těžkém terénu, což se o slabých benzínových motorech říct nedá. 4válec na neštěstí není žádný ptáček zpěváček a tak vám může v některých situacích vadit jeho horší utlumení. No a pokud patříte mezi spořílky, určitě vám nebude vonět kombinovaná spotřeba mezi 10 a 11 litry benzínu. Polní cestu, pole, kopec, to všechno jsme zvládli bez problémů. Teď jsme ale v lese, no a uvidíme, jak si tady Vitara povede. Tak, teď kam dál? Doleva máme rovinku a doprava pořádný kopec. No já myslím, že rovinek už bylo dost, takže si dáme ten kopec. Máme uzamčený mezinápravový diferenciál a funkční redukční převodovku, no tak můžeme vyrazit a pokud tohle Vitara zvládne, tak už asi nemá smysl dál nic zkoušet. Dobrodružná povaha Grand Vitary se v lese 100% potvrdila. Díky slušné světlé výšce se nemusíte obávat přejezdu výmolů a převisů. Navíc už v základním terénním módu auto hodně zvládne. Když začne přituhovat, stačí uzavřít mezinápravový diferenciál. Prudká stoupání nebo klesání a těžký terén obecně potom vyžadují zapojení i redukční převodovky. Ta mimochodem patří v segmentu kompaktních SUV spíše k netradičním prvkům výbavy. Změny režimů probíhají rychle a auto poslouchá na jedničku. Někoho může zarazit absence populárního asistenta sjíždění kopců, ale díky redukční převodovce opravdu není potřeba. Grand Vitara zraje jako víno. Je stále hezčí, uvnitř stále lépe zpracovaná, stále lepší na zpevněné silnici, ale pořád stejně dobrá a možná i lepší v terénu. Pokud od svého SUV očekáváte na prvním místě terénní schopnosti a až na druhém vlastnosti luxusní limuzíny, bude pro vás Grand Vitara správnou volbou.